Tak teď se máte na co těšit. Učitelé. Celé pololetí se učitelé bavili našimi odpověďmi u tabule a teď se role vymění. Takže děcka, užívejte, je to jednou za rok. Jejich vystoupení je pro nás stejné překvapení jako pro vás, tak už dost okecávání a jdeme na to. Přivítejme učitele! Já se omlouvám. My nahoře nejsme zvyklí pracovat s těmito štafetovými kolíky. Takže ještě jednou. Něco vám řeknu. Já už se dlouho dívám na tento svět. Sleduju lidi. Sleduju jejich příběhy. Píšu si statistiky. Dělám si přehledy. A zajímám se hlavně o jesenický region. Přímo o některé budovy. Ne o tu u kolejí, ale třeba o radnici, o nemocnici, o gymnázium. A můžu vám říct, že je tu hodně výborných, inteligentních, příjemných a milých lidí. Ale bohužel ne všichni. Někteří nemají trpělivost, nadšení a elán projít všemi nástrahami studia a všech předmětů. Vzdají to v průběhu nebo třeba u maturity. Tito jedinci nemají mnoho šancí. Dostávají se na cestu šikmou, až hodně strmou a pak dopadnou špatně. Jak říkáme my nahoře, stanou se z nich lůzři. A to je takový pro... Co se děje? To, co jsem nechtěl, už je tady. Ty špatné příklady, jak je vidět, něco táhne. Je to táhne sem. Vidíte tu před sebou profláklé osoby. Budu ze statistiky přejímat. Neučili se. Chodili za školu. Opisovali. Nepracovali. Hulili o přestávkách tamhle za rohem, prudili, někteří se líbali u ředitelny, nehezky sprostě a vulgárně mluvili. Nemáš voda, vole. To je něco neskutečného, dokonce odpudivě smrdili, pili, až chlastali, bych řekl. A to opravdu není nic pěkného. Navíc nikomu, kromě sebe, neudělali radost. Naplnil se jejich čas. Vidíte? Teď tu stojí u nebeské brány. A co? Co dál? Tady je nikdo nechce. Chcete je? Vy ano? Chcete je? Ten je malý, chlupatý, má rád rum. Chcete ho, pejska malýho? Víte co? Běžte dolů do toho zaprděného pekla. Už. Nežebrejte. Tak co ví? Dáme jim šanci? Ne. Dáme. Vypadá to svitně. Tak dobře. Heleďte se. Někteří jsou proti, někteří jsou pro. Že, pane řediteli? Ano. Dostanete ještě jednu šanci.
Třeba to bude jak v americkém filmu. Hezky se vraťte na zem, konejte dobro, někoho pobavte, přispějte k dobré náladě, o Vánocích se to hodí, teď před Vánocemi, a vykonejte nějaký dobrý skutek. Sám za sebe mohu říct, že pokud by se to podařilo, možná by se našlo i nějaké rozhodnutí, jak je z toho pekla přeřadit zase k nám nahoru. Chtěl bych se zeptat, jste proto, no, váš názor, některých už jsem slyšel, takže ne každý je proto, aby se tyto postavy divně vypadající dostaly k nám nahoru. Ale pan ředitel je pro? Pan ředitel je pro. Kdo souhlasí s panem ředitelem? Výborně. Já mám pocit, že bychom mohli ještě chvíličku počkat, protože ten skutek, který mají vykonat, musí mít nějakou hodnotu. A ono to chvilku trvá, než se dílo podaří, než se opravdu stane něco pěkného, a já nevím, jak by to mohlo jít, a uvidíme, jestli se to podaří. Jestli přijdou, jestli budou mít opravdu tu odvahu vrátit se zase se... Vrátili se. A jak pěkně vypadají. Doufejme, že ta zábava a to pobavení bude i pro nás. A je to tu. To se vám opravdu povedlo. A to je všechno? Více? Více bude.
Myslím, že uznáte všichni, že to můžeme přijmout i k nám nahoru. Já to teda beru, šéfe. Jste tým roka, je to OK. Díky. Neodcházejme ještě, neodcházejme. I k tomuto vystoupení se musí porota vyjádřit. Neodcházejme.